Dobrý den, já moc si vážím toho, že jsme se tady v této dynamické době sešli. Možná nám to vyšlo jenom o týden, protože zítra nám bude zasedat opět krizový štáb, takže uvidíme, co se změní. A vybral jsem téma, které by se jevilo, že je velmi zřejmé, že je takové prvoplánové, že bychom o něm se měli dozvídat každý den v hlavních zprávách a zpravodajských relacích. Ale díky tomu, že jsem měl pocit, že tomu tak není, tak jsem obětoval svoje nejoblíbenější téma, biologie vztahu a vztahy, jaký mají vliv na zdraví, a obětoval jsem ho vůči dnešnímu tématu, kterým je odolnost a skutečná prevence. Já si myslím, že to pro vás nebude příliš něco nového, ale zároveň věřím tomu, že většina z vás už tak nějak se zžila s tím, že tam, kam pouštíme pozornost, tak tam, jak si roste energie a zvyšuje se potence, což je dobrá zpráva u mužů, že dneska věřím tomu, že budeme zvyšovat potenci v oblasti tématu zdraví a naší vnitřní odolnosti, aby jsme skutečně naplnili jakousi premisu pro to, jak zůstat zdravými, anebo se třeba, když už nemocnými jsme, tak abychom se uzdravili. Takže pojďme se na toto téma podívat. Prevence, ze slova latinského prevenire, je soustava jakýchsi opatření, která mají bránit výskytu nějakého nežádoucího jevu. To asi pro vás není nic nového. A jenom si budeme stále a stále z různých úhlů sledovat a dívat, jak toto téma naplnit jeho kontext, protože si myslím, že ne všichni z vás jsou si plně vědomi, s čím to vším může souviset. Nejefektivnější cesta, jak vyléčit nějakou nemoc, je jí předejít. Otázkou je, když tyto základní premisy jsou takto jasné, tak proč se dneska děje to, co se děje, že nám neustále roste křivka chronických nemocí a že tady máme populaci, která je se svou odolností na takové úrovni, že musíme přijímat opatření vůči jakýmsi novým výzvám, které nesplňují předpoklad pro to, aby byly tou smrtící hrozbou za předpokladu, pokud bychom tady byli jako společnost dostatečně odolní. Tak jako když 99% lidí dnes nemá jakési zásadní příznaky onemocnění COVID-19. Kde končí zdraví a kde začíná nemoc? Z hlediska oficiálních statistik, tak my dneska víme, že délka takzvaného zdravého dožití je v průměru 62 let. To znamená, že my dneska máme šanci na to dožít se bez zdraví, čili bez přítomnosti nemoci, 62 let. A ten zbytek, ta červená zóna, to je, jak dožíváme život dneska v nemoci za cenu snížené odolnosti, snížené kvality života, za cenu braní léku. A nemůžeme se divit, že tato červená zóna je vlastně tou červenou zónou, kvůli které dneska uvádíme naši společnost a náš stát do ekonomické krize. A to ještě zdraví, za mě definice zdraví jako nepřítomnosti nemoci je tou nejslabší definicí, protože zdraví je něco mnohem víc, než jenom to, že nemáte zrovna žádnou diagnózu. Zdraví versus nemoc, zase to asi nebude nic nového, když tím pojítkem je naše vnitřní odolnost. Naše vnitřní odolnost, která nám má zaručit do jisté míry, že budeme schopni čelit výzvám, které k nám přicházejí každý den. Od početí do vaší smrti, která je nevyhnutelná, tak budete vždycky spoléhat na to, jakou míru odolnosti máte. A já vás tím tady takto budu chviličku možná hypnotizovat, aby, jak se dřív programovala lidská mysl, tak takto opravdu, když si to zafixujete, tak se to téma pro vás stane důležitým. A pokud se to téma pro vás stane důležitým, tak není možné,
abyste právě nezvyšovali jeho potenci a abyste svoji vnitřní odolnost nebudovali. Otázka zní, a je to dneska opravdu celé postavené na hlavu. Existuje u nás, ve společnosti a v České republice, skutečná prevence, skutečná primární prevence, která má předcházet nežádoucímu jevu ve formě nemoci, anebo ač chronické, nebo akutní. No vzhledem k číslům, která máme, jak nám roste počet chronicky nemocných lidí, a jak nám roste počet spotřeby antidepresiv, tak vidíme, že na úrovni tělo, mysl, jestli existuje prevence, tak je zcela neefektivní. Protože nežádoucí jev ve formě neustálého nárůstu metabolicky nemocných lidí, kdy metabolicky nemocní lidé jsou jedni z nejrizikovějších pro současný průběh covidu. Nebo jakási psychická pohoda či nepohoda, vnitřní rozpoložení na úrovni mysli, aby jsme nemuseli čelit tomu, že tady máme vlastně společnost, která je v chronické úzkosti, neurotická, až často to skončí depresí. Kdo mě znáte, tak víte, že já nesouhlasím s tím, že existuje něco jako nevyléčitelná nemoc. Jako schéma, který jsme vymysleli, jako nálepka, kterou jsme nalepili tomu danému člověku, protože to absolutně popírá tomu, že od počátku našeho života, od početí až do naší smrti, náš systém tělo, mysl bude v neustálé dynamice. Ta dynamika zdraví a nemoci znamená, že my vždycky budeme se pohybovat na nějaké škále. Na škále, která buď vede právě k tomu nežádoucímu jevu, anebo se můžeme pohybovat na druhou stranu. A ty faktory, které o tom rozhodují, bych vám chtěl tady odprezentovat a chtěl bych vám ukázat, že mnohé z těch faktorů máme ve své moci. A že není důvod pro to, aby naše společnost skončila v průměru v 62 letech v nemoci a tím jakákoliv výzva, například ve formě virových infekcí, nás tady bude likvidovat. Takže ta dynamika je zásadní a tady jsem ještě udělal takovou šedou zónu, protože do té šedé zóny padá dneska obrovské množství lidí, kteří ještě nemají diagnózu, ale z mého pohledu už nesplňují kritéria pro zdraví. To znamená, vyskytují se jim tady určité signály, symptomy, jakési nepohody, nerovnováhy, bolesti hlavy, diskomforty, únavy, poruchy spánku a další aspekty, se kterými ty lidé musí se vyrovnávat, žít, už to snižuje jejich kvalitu života, ale ještě nemají diagnózu, protože přijdou k lékaři, ten jim udělá základní jakési krevní a jiné testy a vyhodnotí, že jsou všechny v pořádku, označí se ten člověk za jakéhosi přecitlivělého hypochondra a skončí většinou na právě o nich zmiňovaných antidepresivech. Tak tahle šedá zóna, bych chtěl říci, že ta je ta, která mě nejvíc zajímá, protože tady nejsou lidé, kteří jsou už na úrovni tělo, mysl, velkým způsobem vlastně jakýmsi zdevastovaní, protože když někdo už má pokročilé stádium rakoviny nebo roztroušené sklerózy, protože to trvá, ten proces té dynamiky nezdraví trvá už několik desítek let, tak už velmi složitě dojde k té obnově. Ale ta šedá zóna, ve které se nachází 95% populace dnes, protože podle definice WHO 95% lidí nesplňuje dnes definici zdraví, což je stav plné fyzické, mentální a sociální rovnováhy a stav vysoké schopnosti adaptovat se na výzvy v průběhu života. Tak to je něco, co bohužel naše společnost nesplňuje a proto většina se nachází v téhle šedé zóně nebo bohužel už v té zóně červené. A my si můžeme říct, co o tom rozhoduje, o této dynamice. Rozhodují o tom určité okolnosti, faktory, které můžeme řadit mezi vnější a mezi naše interní, vnitřní. Mezi ty vnější patří faktory fyzikální, chemické, mikrobiologické, které vytvářejí jakýsi neustálý tlak
vytváří nároky, vytváří výzvy na ten náš vnitřní systém. A tyto vnější okolnosti můžeme rozdělit na ty, které mohu a které nemohu ovlivnit. Ty, které nemohu. Možná na úrovni duše se říká, že si vybíráme to, ke komu vstoupíme, do jakého rodinného, rodového systému vstoupíme na tento svět, ale to se samozřejmě nedá nijak změřit ani dokázat. Všechno vrozené je něco, co jste neovlivnili, co nemůžete ovlivnit, jaké geny jste si přinesli na tento svět, jaké rodině či rodu jste se narodili, do jaké doby jste se narodili, do jaké společnosti jste se narodili, to si těžko dnes můžete zpětně jaksi vybrat, čili nemůžete to ovlivnit. Zároveň nemůžete ovlivnit slunce a další záření, které tady jsou přirozeně. Dneska se hovoří o některých, které se zde vyskytují nepřirozeně, protože jsme se rozhodli, že jako společnost potřebujeme neustále zvyšovat rychlost všeho, včetně rychlosti přenosu dat a tak dále, čili vystavujeme se většímu a většímu tlaku těchto záření elektromagnetických, ale některé z nich prostě neovlivníme. Těžko ovlivníte všudy přítomnost virů, bakterií, plísní a parazitů. Oni tady byli dřív než my. Oni mají to právo tady žít. My jsme možná tím parazitem, který to tady vlastně likviduje. Takže proč oni by se neměli jaksi bouřit proti nám? A oni se skutečně bouří proti nám, protože my jich máme obrovské množství v nás. Nepředstavitelné číslo. 10 na 15 virů v těle máte teď. Dejte si za desítku 15 nul. Tolik virů máte v těle. A my jsme se rozhodli jako naše společnost, že nás zlikviduje jakýsi jeden. Není možné ovlivnit prostředí, není ho možné vyčistit, není možné se uzavřít do konce života do karantény, i v té karanténě jsou viry. Jsou tam bakterie, jsou tam plísně, jsou tam parazité, nejde před nima uniknout, protože prostě oni tady s náma žijí od jak živa. Některé dané zátěže prostředí, které si prostě nevybíráme a v danou chvíli nemůžeme ovlivnit, tak proč bych si s něma dělal starosti? Prostě to můžu hodit za hlavu. Pak jsou ale okolnosti vnější, které ovlivnit mohu. Rozhodně mohu ovlivnit jakýsi přísun a kontakt s chemicko-toxickou zátěží, se kterou se dostávám do styku. Chemicko-toxická zátěž je něco, co se dostává do kontaktu s mým vnějším a vnitřním prostředím, čili vnější prostředí je jakákoliv kosmetika, hygienické přípravky, kosmetické přípravky, čistící přípravky. V současné době je patentováno 80 000 jakýchsi chemických uměle vytvořených látek, které na nás působí a bombardují nás. A já mohu se rozhodnout to snížit. Není možné to dát na nulu. Není možné, protože my se nemůžeme vyhýbat jakýmsi těžkým kovům někde na ulici. Prostě není to možné. Vždycky tady budou. V okamžiku, kdy si zapnete doma, když jste v bytě, se podíváte na nabídku Wi-Fi sítí, no tak vy si můžete vypnout tu svoji Wi-Fi síť, ale uvidíte, že tam jich dalších 10, který těžko vypnete, budete běhat po sousedech, vypni si to. Není to možné. Jde to pouze snížit. Jde to snížit. Samozřejmě otázka elektromagnetického záření je velká otázka a bych chtěl, aby toto video vydrželo na YouTube, takže nemůžu zmínit něco, kde je nějaké číslo a je tam takový písmenko. Číslo je větší než 4 a menší než 6 a to písmenko je něco mezi F a H. Takže to se nesmí říkat, protože to je super zdravá. To je super zdravá síť, moderní síť, kde si konečně budete moci stáhnout svůj film místo za 3 minuty, za 30 sekund. To je její cíl. Umělé osvětlení, velmi doporučuju, Hynek Medřický, úžasný člověk, který se zabývá osvětlením, jak moc nás dneska ovlivňuje to, že přes den máme málo světla a po setvění máme světla moc a ještě ve špatném spektru. Takže kdo se na tohle téma chce podívat, tak velmi doporučuji pana Hynka Medřického a téma spánku. Takže v mé moci
Toto už je. To znamená, už mohu pracovat na tom, jak některé ty vnější okolnosti ovlivnit. A to teprve se dostáváme k těm vnitřním okolnostem, které jsou absolutně esenciální, které tvoří tu naši odolnost. K tomu se dostaneme a tady si můžeme dát hezkou definici zdraví, která je mnohem lepší než ta, že zdraví je pouze nepřítomnost nemoci. Zdraví by se dalo definovat, že je to fenomén, dynamický fenomén, který existuje, pokud vliv vnějších faktorů nepřekročí práh vnitřní odolnosti. Já jsem tady zmínil ty vnější okolnosti, že některé mohu ovlivnit, některé nemohu ovlivnit. Ty, co nemohu ovlivnit, neřeším, ty, co mohu ovlivnit, zaměřím na ně pozornost a zkusím je snížit, protože nikdo z nás přesně neví, v jaké fázi a v jakém nastavení je jeho současná vnitřní odolnost, na kterou by měl také zaměřit pozornost a začít ji budovat. Čistě budovat. Vy můžete všichni budovat, tvořit, vytvářet svoji vnitřní odolnost a potom ty vnější okolnosti už můžou být často dramatičtější, ale vy je ustojíte. Vždycky říkám, že čím je ta vnitřní odolnost větší, já to říkám v oblasti životního stylu, v oblasti stravy, čím je vnitřní odolnost větší, tím více můžete prasit. Protože ta vnitřní odolnost vám dá takovou sílu, že vás nemůže rozhodit žádný hamburger, Coca-Cola, cigaretka nebo cokoliv tady z těchto aspektů kompenzačních, který to naše zdraví můžou negativně ovlivňovat, pokud právě ta odolnost je nízká. My se nacházíme, toto je jakési naše zdraví, ten náš provaz. To, že v průběhu času ten provaz se začíná narušovat a působí na něho stále a vždycky budou ty vnější faktory, ty vnější stresory, které se nedají ovlivnit, některé ano, to znamená, my máme v moci, že vždycky tady bude nějaký pnutí, vždycky, protože se narodíme právě do prostředí, kde některé ty pnutí nemůžeme ovlivnit, jako třeba všudy přítomnost virů, bakterií, plísní a tak dále. Některé z těch vnějších pnutí můžeme trošičku snížit a zároveň se zeptat, jaké jsou moje adaptační rezervy. Adaptační rezervy je právě ta moje vnitřní odolnost a ta odolnost je ovlivňována životním stylem a prostředím tak, jak si ho uspůsobím, abych tu odolnost měl. A to nejpodstatnější je, jestli držíte kudlu ve svých rukou, která nařezává to vaše vnitřní lano vaší odolnosti, což jsou vnitřní aspekty, nevědomé aspekty, které působí proti vám v čase. Jsou to sebedestruktivní přesvědčení, jsou to nezdravé hranice, neznalost zdravé míry a další, které neustále vy sami narušujete ten svůj vnitřní provaz. To je ten fenomén, který bych chtěl, aby si co nejvíce lidí odneslo. Že v konečném důsledku my držíme ten nůž. To tím se mění ta role oběti. Protože oběť řekne, já nemůžu být zdravý, protože existují okolnosti, viry, bakterie, které mě zabíjejí, existují tady lidé, kteří mě negativně ovlivňují, existuje tady prostředí, které je vůči mě nepřátelské a tak dál. Takže já nemůžu být zdravý. A přitom netuší, že drží ten nůž, kterým si podřezávají tu vlastní větev. Tak to je to, co bych rád, abyste si odnesli, že máte obrovskou moc budovat tady toto a čím toto budete mít silnější, tím vás méně může zajímat, jaké jsou zrovna vnější okolnosti, jako třeba nové viry. Odolnost je tedy stav tzv. Adaptačních funkčních rezerv a fungování buněčného metabolismu. Stav adaptačních funkčních rezerv, o tom si povíme, a v budování nebo fungování našeho buněčného metabolismu je dáno tím, že my máme ve své buňce jakési palivové články, je to jakési soukolí, které potřebuje k tomu, aby správně fungovalo dostatečné množství živin,
já to ještě na konci shrnu, ale v okamžiku, kdy my dneska žijeme ve velkém energetickém nároku, protože žijeme v obrovsky rychlé době neustálého výkonu, neustálého zatížení informacemi, no tak zároveň potřebujeme, aby to naše soukolí mohlo správně fungovat a vůbec nám přinášet dostatek energie. A my, když určitým způsobem, i když to není úplně jednoduché, testujeme tyto nejrůznější mikroživiny, které na úrovni buňky jsou potřeba, jako třeba vitamin D, vitamin C, magnézium, vitaminy skupiny B, jod, zinek, selen, vitamin K, Q10, to všechno jsou jakési aspekty, které to naše tělo nutně potřebuje k tomu, aby budovalo dostatek energie a tím pádem tvořilo dostatek odolnosti. Pojďme se podívat na ty takzvané adaptační funkční rezervy. Adaptační funkční rezervy rozhodují o tom, jestli budete v životě zdraví, nebo jestli budete nemocní. Rozhodují o tom, že pokud na vás jaksi skočí jakýsi záhadný virus, tak jakým způsobem tomu odoláte. A my víme, fyziologicky víme, že tyto adaptační funkční rezervy jsou tvořeny takzvaným neuroendokrinním systémem. To jsou ty naše dráty, to jsou ty naše nervy, které řídí činnost vnitřních orgánů, neustále korelují, regulují, získávají zpětnou vazbu. Všechno dělají proto, abyste přežili. Ten neuroendokrinní systém má hlavní úkol, a to, abyste přežili a abyste se rozmnožili. Tyto dva fenomény 24 hodin denně má v popisu práce. A zároveň stav tohoto neuroendokrinního systému je rozhodující pro to, jaké máte adaptační funkční rezervy. Protože my víme, že ten neuroendokrinní systém je přímo napojen na náš imunitní systém. Není žádná pochyb, že náš imunitní systém je pro dnešní dobu to zásadní pro to, jestli budeme zdraví jak chronicky, dlouhodobě, tak akutně, jestli budeme odolávat výzvám ve formě nejrůznějších virů, bakterií a všeho možného. Není žádný pochyb, že tento neuroendokrinoimunitní systém je zásadní a neexistuje žádná nemoc, kde by tento neuroendokrinoimunitní systém byl v pořádku. Neexistuje chronická či akutní nemoc, na které by se tento systém nepodílel. Dalo by se říct si dobře, tak ho pojďme nějak léčit. On není potřeba léčit, protože on je jenom součástí. On je součástí jakéhosi vnitřního koloběhu a začíná v centrálním nervovém systému, čili v našem psyché, a začíná a končí v našem střevě a našem střevním mikroprostředí. Proto já neustále mluvím o tomto systému a dneska k němu připojuji právě to, že on je rozhodující o tom, jaké budete mít tyto adaptační funkční rezervy a tím pádem, jakou budete mít odolnost. Tady je to graficky znázorněno, že máme opravdu jakýsi nervový systém, který reaguje na nebezpečí nebo naopak bezpečí a chystá tělo na útěk nebo boj, nebo naopak trávení. Máme hormonální systém, kterým hlavním jeho cílem je tvorba energie a když má jí dost, tak rozmnožování. A máme imunitní systém, který nás má chránit a má nás tolerovat. Proč tak často nás náš imunitní systém dnes netoleruje? A výsledkem toho je epidemie autoimunitních onemocnění, čili onemocnění, kde náš vlastní imunitní systém se rozhodne ničit naše tkáně. No ta odpověď je tady v tomto. Odpověď je v tomto cyklu, který začíná v naší psyché, končí v našich střevech a zároveň k tomu potřebuje dostatek energie. My víme, že ten autonomní nervový systém reaguje na stres a dneska se řekne, no tak, je to všechno stresem, stresu se nedá vyvarovat, stres má každý, tak někdo je nemocný, někdo ne, ale proč? No protože my všichni v sobě máme neustálou dynamickou proměnu vlivu těchto nejrůznějších stresorů. A existuje určitý zákon, který se nazývá horoméze, kdy vlastně každý z nás je určitým způsobem reaguje na specifické stresory, a jsou součástí jeho života a záleží pouze na to,
jakou tvoří porci v tom jeho životě. Protože ta porce toho stresu a těch nejrůznějších vlivů těch stresorů je rozhodující pro to, jestli budeme zdraví. A v okamžiku, kdy budeme držet adekvátní porci toho vnějšího stresu versus naší vnitřní odolnosti, tak nemůžeme být nemocní. Není to možné. Horméze hovoří o tom, že žijeme v neustálé takzvané homeodynamice, čili neustálé dynamické rovnováze, kde určitá porce stresoru posiluje ten systém. Proto je tam těch 28% stresu je esenciální. My potřebujeme stres. Díky stresu tady dneska jsme, sedíme, vyvíjíme se, posouváme se, je to náš motor. Jenomže v okamžiku, kdy ta hranice přesáhne nějakou míru u vás, tak ten kýbl přeteče. A tady je otázka toho, aby vy každý jste se podívali na ten svůj život, na ten svůj systém tělo, mysl a řekli si, už mi ten kýbl přetéká, nebo ještě ne. Protože v okamžiku to, co se dnes děje, kdy lidé jsou bombardováni permanentním stresem a strachem z mediální sféry, od novinářů, od politiků a tak dále, no tak je jasné, že pro naprostou většinu lidí je to ta poslední kapka toho, kdy to přeteče. Kdy přeteče ten kýbl toho vlivu stresu na ten organismus. No a co se stane? No zdevastuje to ten neuroendokrinní systém, vyčerpá ty poslední rezervy. To je to, co se dnes děje. Měla by existovat právní zodpovědnost novinářů a politiků za to, jaký jejich vyjadřování má vliv na zdraví obyvatelstva. Protože to, co se dnes děje, je absolutně nepřípustné. Ale to je ta vnější okolnost. Můžeme se vrátit k té vaší vnitřní, protože vy jste ti, kteří ten kýbl plní a můžou z něho kdykoliv začít vylívat tu toxickou nálož. Stresory jsou nejrůznějšího směru. Fyzickým stresorem může být to, že moje tělo je například v jakési svalové nerovnováze, svalové disbalanci, bolesti zad, jakékoliv nerovnováze na této nervosvalové úrovni svalového a kosterního aparátu. V okamžiku, kdy budete mít chronickou bolest kolene, tak se to pro vás stává fyzickým stresorem. Takže to je ten aspekt toho, kdybychom měli dávat pozornost svému tělu. To vůbec neznamená, že musíme být super atleti, že musíme denně uběhnout 10 km nebo chodit každý týden na fyzioterapii. Ale minimálně bychom se sami sebe měli zeptat, co děláme pro to, abych udržoval tu svoji fyzickou stránku věci v jakési formě rovnováhy a odolnosti, aby to pro mě nebyl přespřílišný stres. Fyzikální stres, nejrůznější záření a tak dál, bavili jsme se o tom, lze snížit. Chemický stres lze snížit. Kosmetické přípravky, dneska se to dá vyměnit za netoxické, snížit vliv chemie ve stravě, to všechno mohu ovlivnit. A pak je samozřejmě to obrovské téma psychického stresu a vnitřního nastavení, vnitřních schémat, vnitřních přesvědčení, vnitřních postojů, který tvoří obrovskou kategorii. Bude se to vždycky týkat, dá se to na to podívat z tohoto úhlu, že se to bude týkat vždycky třech oblastí vašeho života. Je to oblast já, to znamená, kde vy jste, kde jste se svým uvědomováním sebe sama, kde jste se svojí emoční inteligencí, toho, jak jste schopni vnímat svoje pocity, jak jste schopni vnímat svoje reakce, kolik jste ochotni věnovat sobě času, jak jste schopni naplnit tento pilíř tím, aby mohl držet ty ostatní dva pilíře, kde tu energii vydáváte. Protože práce, peníze a hojnost, to vždycky vyžaduje nějakou energii, kterou musíte investovat. Vztahy, obrovský téma, jak jsem řekl, obětoval jsem ho pro dnešní přednášku, ale je to nádherný téma, který právě z mého pohledu je nejdůležitější v dnešní době pro vnitřní odolnost. Protože vztahy jsou odrazem toho, co se odehrává uvnitř nás a jaký my máme vztah k sobě. Existuje jakási teorie, která za mě je mým životem, že to, co vidím, je projekční plátno, kde já
jsem ten projektor. Že neexistuje žádná objektivní realita. Neexistuje žádná objektivní realita. Lidé si toto, když někdo řekne, třeba kvantový fyzik, jádra, tak si to nedovedou představit. Co to mele? Tady je stůl, tady je Honza, tady je Petr, tady je jídlo, které jsem si připravil, tak jak neexistuje vnější objektivní realita? No, neexistuje z mého pohledu z toho důvodu, že veškerá informace, která doletí k vašemu systému, veškerá vizuální informace, která teď k vám letí, veškerá sluchová informace, která teď k vám letí, a dalších x rozměrů informací z různých sfér, o kterých nemáme ani tušení, k vám letí, tak vy interpretujete. Vy interpretujete. To znamená, že váš mozek je překládá, dává jim nějakou hodnotu, dává jim nějakou kvalitu, dává jim nějakou polaritu. Váš mozek interpretuje každý bit této informace. Proto tady tahle přednáška, když bychom se zeptali každého z vás, co jste v ní slyšeli, co jste si odnesli, jak jste to vnímali, neexistuje, abyste se dva shodli. Není to možné. To znamená, existuje tady jedna přednáška, nebo tady existuje 500 přednášek, protože tady je 500 lidí, nebo já jsem to přehnal, já nevím. Já z mého pohledu, já žiju to, že já si vytvářím ten film svého života. Na základě svých vnitřních filtrů, to, co jsem si odnesl ze svého rodinného systému, to, co jsem se naučil v průběhu výchovy, v průběhu vzdělávání. A pokud se mi ten film nelíbí, tak ho můžu změnit, protože já jsem ten projektor. Já jsem ten projektor, který ten film tvoří. To je role tvůrce versus role oběti, který říká, mně se ten film nelíbí, protože jsou v něm sami blbci, debilové, hysterky prostě. Nejsou tam prachy, pane doktore, tam nejsou nikde peníze, já jsem furt chudej, pořád. Vyměním jednoho partnera za druhýho, je to stejný. Jak je to možné, že to je furt stejný? No protože si to tvoříme my. My si to tvoříme. Já jsem ten projektor, můj mozek je kvantový generátor, který interpretuje všechno a záleží na pochopení toho, proč mi interpretuje třeba nekvalitní vztahy. Proč mi interpretuje to, že nedokážu říkat ne. Proč mi interpretuje všechno to, že musím být perfektní, že se musím zavděčit, že nesmím zklamat, že musím furt pomáhat, že vytvářím si ve své hlavě černý scénáře, že co se může posrat, se posere. Takže opravdu ta vnější realita z tohoto úhlu pohledu neexistuje. A to vidíme i dnes. Jak interpretujete současnou situaci? Já ji interpretuju jako dar. Já ji interpretuju jako dar, jako to nejlepší, co se nám mohlo stát, protože my jsme jako společnost vyhnívali, šli jsme jako společnost k propasti, aniž by jsme si toho všimli. A přijde něco, jako jakási malá bytůstka, nějaký jakoby pár sekvencí DNA nebo čeho, a naraz je všechno jinak. Všechno se hroutí, krachuje, karantény, tamhle toto, roušky, jsme se smáli Korejcům, že jo? Michael Jackson vždycky přijel v roušce, že jo, blázen. Dneska je máme všichni. A já to interpretuju jako dar. Protože to, co vidím, je, že se začíná obnažovat naše mysl, začíná se obnažovat naše sebedestruktivní sklony. Protože my naraz nás pohlcují ty strachy, které tam byly, ale vždycky. Tohle, co se děje, je jenom výsledek toho, co se děje desetiletí. Desetiletí. Tady není žádný smrtící virus. Desetiletí my jako společnost a jako jednotlivci jsme šli cestou sebedestrukce, snižování odolnosti, jakýmsi řešením ve formě léků, tím jsme si mysleli, že jsme to jako vyřešili, teď si myslíme, že to jako vyřešíme očkováním. To jsem taky nesměl říct tohle slovo, no tak to tam nebude na tom YouTube. Zase si myslíme, že to jako takhle vyřešíme, že z 5G uděláme 10G, kteří vymyslí super, no takže končíme, jo. To vypípáme. Místo toho, aby jsme se podívali na podstatu
na podstatu toho, kde jsme jako společnost a zároveň jako já jako jednotlivec. To je ta genialita v tom. Já nemusím změnit svět. Mně stačí změnit sebe a podívat se na to plátno, co se na něm změnilo. Honzo, když změníš sebe, jak se ti to líbí? Líbí se ti to fajn, tak máš vyřešeno, hotovo. Líbí se ti, jaké to je, jaký je ten svět? A jak je možný, že ti přijde do ordinace někdo a řekne ti, že ten svět je úplně jiný, je úplně tragický. Pane doktore, no to je hrozný, vám se to říká, vy jste takový zdravý. Ale já žiju ve světě, které je na hovno. Pane doktore, je úplně špatný. Říkám, a kde je ten svět? Jak to, že v něm žijeme vedle sebe a já mám úplně jiný? Protože to je cesta rozvoje, rozvinutí se, rozkvětu se, posunutí se, ale to nejde venku, čekat, až se to stane venku. To se musí stát uvnitř. A to je to, co můžeme udělat hned zítra, všichni, postupnou cestou. Existuje něco, čemu se říká hormetický stres, kde vy vyměníte jeden stresor za druhý, který vám bude sloužit. To může být třeba sauna, to je vedro jako prase. Člověk by řekl, proč se tam budu pařit? No, protože to přinese jakýsi hormetický stres, který tomu organismu sice opravdu vytvoří stres, je to na něho jakýsi tlak vedra, že jo, 80 stupňů, 90, ale něco za to získáte. Získáte aktivaci lymfatického systému, prokrvení, očištění a tak dále. Nebo chlad. Koho by bavilo se ráno sprchovat studenou vodou? Jenom prostě člověka, co je blázen. Stanete v zimě a jdete do ledové sprchy? Co to je? No protože vy vědomě uchopíte nějakou okolnost, jako je třeba chlad, a investujete výstup ze své komfortní zóny, místo teplé spršky tam, že jo, toto, potom kroasánek, čokoládička, toto, kávička, cigárko. To chce každý. A pak je druhá skupina jakýchsi bláznů, Wim Hof a další, který se tam mrazí. Co blbne? Nějaký sektář prostě bláznivý. Pak jsou lidi, co nejí. Tady kluci nejí prostě, pránici. Vy si řeknete, co je to za blázny, tyhle? Vepřoknedlo zelíčko, ne? Co je, kluci? Takže vy vlastně investujete jakýsi nekomfort, nepohodlí, abyste něco získali. A to je to, že postupem se dá vyměňovat ten stres, který nás dostává na tu sestupnou škálu té odolnosti, za stres, který vás bude držet v té odolnosti. A nic nemusí být 100%. Nic nemusí být 100%. Jo, to znamená, když to někdy se nepovede, nebude se vám chtít do té studené sprchy, nechodíte rádi do sauny, nechce se vám tamhle to, nechcete, chcete si dát to vepřokné pozelo, tak se nic nestane. Jde o celkový nastavení v čase. Tak, my dneska dokážeme analyzovat skrze chování srdce v čase, takzvanou srdeční variabilitou, tím jsem chtěl jenom ukázat, že to není žádná ezoterika a ezoblud. Prostě na základě chování srdce se dá analyzovat, jaký je vliv stresu na organismus pomocí takzvané srdeční variability. Dokonce se to dá analyzovat kontinuálně, že si nasadíte takový budíček na sebe a 3 dny se monitoruje. Tato červená linka je aktivita takzvaného sympatiku autonomně nervového systému, to je ta větev stresová. Tak se podívejte, jak průměrný člověk je celý den ve stresu. Protože už myšlení je aktivace sympatiku. My celý den myslíme, proto celý den aktivujeme tuto větev. Tady se šel ten daný člověk zaběhat, tady někde si udělal nějakou pohodičku, protože měl nějaký čas obnovy sil, meditace, relaxace. Ta zelená zóna je naopak aktivace parasympatiku, čili dobití baterek. A to se děje dneska, hlavně v noci, nebo za okolností meditací, relaxací, přírody a tak dále. Tady třeba vidíme, že ten člověk relativně pozdě šel sportovat intenzivně a proto šel spát tady a ještě další 2 hodiny vůbec neregeneroval v noci, protože prostě přetáhl ten organismus příliš pozdě. A tím pádem ještě v noci, když šel spát, tak nedostatečně regeneroval. Další jeho den vypadal takto, kde tady je zajímavý, když se podíváte, jak alkohol dokáže ovlivňovat kvalitu spánku. Takže tady byl nějaký alkohol, tady šel spát a takovou dobu vůbec neregeneroval ten člověk.
Třetí den byl jakž takž v pořádku, šel sportovat dřív, tady měl nějaký úsek ještě pohybu a tady šel spát a relativně dobře regeneroval. A co je na tom zajímavé? Zajímavé je na tom to, že když tady mluvím o odolnosti a jakési energetickém výdeji, čili jakési investici do stresu a naopak doplnění baterek, tak ten člověk začal tady z úrovní energie a po třech dnech tady vyčerpával energii v průběhu dne, dočerpal v průběhu noci, vyčerpával v průběhu dne, dočerpal v noci, vyčerpával v průběhu dne, dočerpal v noci a tady skončil níž po třech dnech, než začínal. Tomu se říká žití v energetickém deficitu, v dluhu. Tento člověk vyčerpává svoji odolnost, tento člověk snižuje svoje adaptační rezervy, tento člověk v čase onemocní. Pokud to takto bude dál, není možné žít na dluh. Není možné žít na dluh. Čímž pádem tady vidíte třeba obrovský téma spánku. Jaký spánek hraje absolutně esenciální vliv na to, jestli zůstanete zdraví nebo ne. A co udělat pro to, aby to tak bylo? Hormonální systém, tvorba energie, absolutně zásadní pro naše zdraví. A zase, my to můžeme měřit, analyzovat. Tohle je například zdravá křivka kortizolu. Výsledek, že tady ten člověk se nachází mezi těmi v té normě, ale ohromné množství lidí dnes má hormonální systém přetížen a vyčerpán. Tohle je stav takzvaného vyčerpání nadledvinek. Tady ten člověk ráno vstane a už ten den nestojí za nic, protože je ráno unavený, už má symptomy nějaké chronické nemoci, už má nějaké signály, padají mu vlasy, tloustne, hubne, už mu prostě není dobře. Přijde k doktorovi, ten mu řekne, nic ti není, vem si antidepresiva. Ten člověk má vyčerpaný hormonální systém na úrovni nadledvinek. Tak toto funguje. Takže to je otázka hormonálního systému a tvorby energie. My máme v buňce takzvané buněčné palivové články, které se nazývají mitochondrie. Další geniální medicínská záležitost. Mitochondriální medicína. Pokud se nebudeme starat o ty buněčné palivové články, tak nemůžeme očekávat, že budeme zdraví. A tam opravdu záleží, co jim tam posíláme. Co jim posíláme za potravu těm mitochondriím, což je to, co jíme. A samozřejmě, jakým způsobem je ta rovnováha stresu, čili jak na ty buněční palivové články, jaký je na ní tlak. To znamená, kolik my po nich potřebujeme, aby pálili. Že když žijeme v tom permanentním napětí, v tom permanentním stresu, který není kompenzovaný, není v rovnováze, tak oni jsou jako klasická elektrárna, temelín prostě, který potřebuje 1/120. A ještě nedostane adekvátní potravu, kvalitu. A náš mozek, to je samozřejmě téma samo o sobě, to znamená, že my pořád interpretujeme všechno, ta naše palice je opravdu jenom ten náš mozek, jakýsi kvantový generátor, který neustále vyhodnocuje všechno, co se děje. Neexistuje z mého pohledu, jak jsem řekl, objektivní realita. A proto my rozhodujeme z obrovské míry. Rozhodujeme o tom sami. Jakou životní energii budeme mít. Protože to, co se dnes děje na úrovni strachu, na úrovni chronického strachu, co musí udělat s tím systémem? No dostat ho do absolutního útlumu, úzkosti, agresivity, nespokojenosti. To se dneska děje. Ale proč říkám, že to je za mě dar? Protože čím více tady bude to vřít, čím větší tlak bude tady na tohle, tak tím je větší šance, že to skolabuje, tenhle systém. A tím nemyslím systém vládní nebo jakýkoliv, ale v nás. Protože to ego a ty jeho strachy dostávají už takový rány, že postupně se lidé probouzejí. Prostě se probouzejí, říkají si, tyhle, co to je? Jako to mám žít takhle? V permaním, co to tam furt melou prostě v té televizi? Co to je? Za jakým účelem to je? Proč to je? A jak to souvisí se mnou? A jak já to interpretuju? Interpretuju to tak, že se nechám držet tady dole? Nebo to pustím nahoru? Nebo to pustím prostě. Pustím to. Nic se neděje. Zeptejte se v přírodě, zeptejte se dětí, ptáků, stromů, kde je nějaká epidemie, kde je nějaká světová krize. V našich hlavách.
našich hlavách je. A proto my, každý jeden, se můžeme rozhodnout to pustit. A to vůbec neznamená, že tady budeme dělat nějaký revoluce. Já říkám, že to je v sobě. V sobě to je puštění. V sobě to musíte udělat. Ne venku, na ulici, revoluci dělat. A tamhle tohle. Ano, možná se ukáže, že to je vhodné v jeden moment. Střevní mikrobiom, důležitost jsme se bavili. Takže, závěrem. Skutečná prevence znamená věnovat pozornost vlivu konkrétních vašich stresorů. Takže jsme se bavili o tom, co mohu ovlivnit, ovlivním, co nemohu, neřeším a snižuji jejich vliv na maximální možné minimum. Je potřeba dbát o svoji energii, čili jak živíte své mikroby, svůj mikrobiom, jak se staráte o svoji životní energii, čili o svoji mentální stránku věci a reagování a interpretaci toho, co se dnes děje. Tím pádem se zabýváte stresory, svojí energií a tím pádem odolností. A samozřejmě je tam potřeba právě zavzít ten psychoemocionální aspekt. Takže opatření systémová, tady nemůžeme očekávat, že v České republice existuje primární prevence, neexistuje. Tady existuje jakási sekundární a terciární prevence, což znamená, že se zachytí nemoc včas, ale už je to nemoc, anebo že když už člověk jednou onemocnil, tak aby se to nevrátilo, což je terciální. Primární je, aby to vůbec nevzniklo. Aby prostě jste byli zdraví, odolní a žádnou nemoc neměli. To je primární prevence a ta je na vás. A vy znáte ten můj strom, že se tady bavíme o tom, aby nevzniklo tohle, tak se musíme bavit o těchto třech aspektech životního stylu. Řekli jsme si, jak je důležitý spánek, pohybové aktivity, relaxace, strava, jak je důležitá, hydratace, psyché, věnovat se svým z hlediska svého vztahu k sobě, svým vztahům navenek. Opustit to, že já jsem oběť nějakých agresorů a vybudovat svoji vnitřní sílu a moc. V prostředí jsme se bavili toxické versus netoxické. Takže, známá taková hláška v oblasti prevence, buď si uděláte čas nyní na zdraví nebo později na nemoc, to opravdu tak i statisticky vychází skoro na 100%. A tady, pokud bych chtěl, abyste si něco odnesli, tak si vyfoťte tohle. Protože tohle desatero by se jevilo, že je úplně jasné. My tomu říkáme jakýsi bazál, jakási základní škola. Nalepte si to na ledničku. Spěte minimálně 8 hodin, ale dejte si na to pozor, jak na sebe svítíte 90 minut před spaním, jak hledíte na zprávy, obrazovky a další věci. Pitný režim 4 deci na 10 kg váhy denně si držte, vody. A to, co je navíc, dejte si klidně kávičku, dejte si trošku vína, dejte si pivo. Ale musíte brát v potaz, že když to omezíte, zvýšíte si odolnost. Stejně tak právě tein a kofein, dejte si pozor i na zelený a černý čaje. Někdo si myslí, že pije 2 litry, ale pije litr zeleného čaje. Tein se chemicky rovná kofeinu. Takže nekofeinové nápoje, kvalitní strava, skutečné potraviny, biokvalita a klid. Znovu je tam ten klid, slunce. Ale vědomně přijmout tu energii, vědomně poděkovat za to, že nám dává sílu a energii a odolnost. Omezit čas u obrazovek, to znamená před spaním, prosím vás, nedělejte si to. Nedělejte si to těžší tím, že sledujete furt zprávy, nějaký čísla nesmyslný prostě. 1000, 2000, 3000, 10 000. Co s tím uděláte? Řekněte mi, co s tím uděláte? Nic. Jenom si budete snižovat životní energii. Vitamin C dá se testovat. Dneska k lipozomálním formám jsou proužky, které vám hovoří z moče, kolik máte vitaminu C. Vitamin D. Prokázané studie, že pozitivita na koronavirus a průběh covidu koreluje s hladinou vitaminu D. Zapamatujte si číslo 100 a nechte si to udělat u svého praktického lékaře. Zinek, kroky a desítka je zásadní, to ukončím. Desítka je zásadní, ano. V každém to může budit jakési strachy, protože my žijeme v prostředí, které ovládá naše ego. Ego miluje bavrání se v roli oběti a strachu, ale nemůže za to. Nemůže za to a strach není zlo. Strach nás má chránit, ale zdravě chránit. Ne nás ničit.
To je ta, buď je motor, anebo je destruktivní. Ty destruktivní strachy, to je to, co se dnes děje. Kultivovat vděčnost a radost, různé rituály, talismany, modlitby, meditace, udělejte si, co chcete, ale dejte tomu každý den. A nebo, a tím končím, stačí tady tohle, poděkovat. Poděkovat. Poděkovat za život, poděkovat za zkušenosti, které tady dostáváme, poděkovat za to, že tady můžeme to zažívat, být, spolu to dát a někam to třeba posunout. A za to já vám děkuju. Za krásnou přednášku, kterou se tady měl. Ty chceš ještě něco říct? Já? Jenom to, že kdo bude chtít, tak tady mohu podepsat nějakou knihu. Teď mě přesbyt, jsem to přesně říct. Ne, to je v pořádku, hele, mám mít práci, já jsem v pohodě. Jak říkal Honza, pokud budete chtít něco podepsat, knížku. Ano, můžeme, klidně knížku. Dobře, knížku a takové ty věci. Takže tam můžete jít doleva, k tomu stolečku, Honza tam bude a bude pro vás připraven ostatně, jak to vždycky. Honzo, díky moc. Užijte si festival.